Přijám to trochu krátí, léto už se blíží ke svému závěru. Brzy přejde v babí léto, do konce 1. září začne meteorologické a klimatologický podzim, čili to léto už má opravdu na kahánku. A jak se zdá, tak oproti původním předpovědím, které ještě slibovaly, že by se teploty na sklonku srpna mohly přiblížit nebo možná i překročit 30 stupňů Celsia, tak to asi už nenastane. Nové předpovědi, které se ještě opakují, ty novější a novější běhy, tak ukazují, že teploty už by měly být jen tak kolem 23, možná 25 stupňů Celsia, takže se dotknou letních hodnot, ale už ne tropických. Tak to tak vypadá, že dokonce i podle takové té střednědobé předpovědi, nebo na 6 týdnů, tak těch nejbližších 6 týdnů by mělo být teplotně normálních, čili září a možná první týden v říjnu by měly být teplotně kolem normálu. A to už moc tropické teploty neslibuje, takže si myslím, že tropické léto už pravděpodobně skončilo. Nedá se to s jistotou říci, ale myslím si, že tropické dny už asi u nás v tomhletom roce nebudou. Přijde takový ten klasický pěkný podzim, začátek podzimu. Září si myslím, že by mělo být docela jako pěkné, slunečné, postupně se začne tvořit to, čemu říkáme babí léto. A teplotně zatím přízemní mrazíky, je to nesmysl takhle uvažovat, ale ty teploty přece jenom už jsou klesající a v druhé polovině září už musíme počítat prostě ne s létem, ale s babím létem.